Ještě začátkem března si nikdo neuměl představit, že školy spustí online výuku. Kvůli koronaviru se ale školská zařízení musela uchýlit k distanční výuce a ta se podle ředitelů škol osvědčila. My jsme se od začátku snažili nastavit systém distanční výuky, která měla mnoho forem. Zpočátku jsme samozřejmě trošku bojovali, ale jakmile si učitelé a učitelky osvojili možnost synchronní výuky, snažili jsme se v klíčových předmětech toto zařadit a musím říct, že se nám to velmi dobře dařilo, protože se nám vysoké procento žáků dařilo do výuky zapojovat a skutečně se tváří v tvář přes obrazovku setkávali v českém jazyce, v matematice, v anglickém jazyce a v dalších, na prvním stupni to mohla být prvouka, na druhém stupni jiné předměty se setkávali se svými vyučujícími a viděli jejich tvář a zase ten učitel viděl nadšení v očích těch dětí, že se konečně vidí. Pro žáky prvního stupně základní škol se třídy otevřely 25. května za nestandardní podmínek. Učí se po 15 dětech a dodržují se hygienická pravidla. Tady už to pro některé školy bylo logisticky náročnější. Samozřejmě některé třídy přesahovaly ten počet 15 žáků na skupinu, takže tam jsme museli vytvořit dvě skupiny. Využili jsme i pozic asistentek, které některé ty skupiny zaštítily a v podstatě ani personálně jsem neměl problémy, protože kromě jedné paní učitelky vlastně nastoupili všichni učitelé prvního stupně. Logisticky to bylo trošku náročnější od vlastně nástupu žáku ráno do školy až po obědem, ale nějakým způsobem jsme to zvládli a probíhá to až pro mě překvapivě dobře. Žáci druhého stupně hradeckých základních škol se do prázdnin do školských zařízení už nevrátí. Co se týče výuky toho druhého stupně, tak to byla konsenzuální strategie ředitelů škol, všech 17 škol hradeckých, kdy jsme z důvodu prostorových, personálních a hygienických podmínek, které jednotlivé školy mají, některé lepší, některé horší, došli jsme tedy k závěru, že bude lepší zachovat to, co funguje, distanční výuku a na všech školách jsme si odsouhlasili, že to tak uděláme. Díky operativnosti a rychlému přístupu pedagogů se výuka na školách podařila udržet v odpovídajícím tempu. A ředitelé se shodují, že žádný velký deficit ve výuce kvůli pandemii koronaviru nenastal. Kantoři jsou připraveni na to, že v podstatě začátkem příštího školního roku tam, kde bude potřeba, bude to samozřejmě individuálně jak podle ročníků, tak podle typu žáků, ale že nějakým způsobem dotáhnou, dorazí to učivo tak, aby bylo splněno to, co splněno má být. A nemyslím si, že bychom větší část příštího školního roku řešili právě dotahováním toho učiva. Myslím si, že z toho kantoři každý na základě své profesní znalosti vyberou to podstatné a že si s tím taky poradíme.